dělají Finové. Po praném pásmu, teď je tu ale první gol, který dává Porych. Tam ten puk posunul, tak přišla tahle rychlá přihrávka, protože Antila... Takže přesilovka Finu 5-3, Hejska nedostala, Granlund, tady vyrovnáno. My měli tím rozhodnutím tenhle utkání. Ten dává druhý gol, Mikael Granlund. Zápěstím připravená, dost času na to. Úplně nahoru, Tomkins už klečel, neměl rameno nahoru, neporadit s tou situací, kdy vedou o jeden gol. A pozor, Armia zvyšuje na 3-1. A jakmile Lamiko postrčil ten půlk za sebe, tak okamžitě pálil. Je tam Rua, Barzel, přihrává Weichfeldovi a ten dává gol, Kanada snižuje na 3-2. Tři finští hráči, jeden z nich dokonce zkusil překousnout tu pravou tyč. Olky Nuora ale nemohl reagovat na tuhle tu ránu. White Clouda, který dostal na pistol. Přihrávka na Kontuáze a ten vyrovnává. Barzal se znovu vzal puk za bránu a té trojici v tom trouhelníku, kde stál. Heiskanen stále drží hru v útočném pásmu a Marinen dává gol. Finsko vítězí. Sakari Marinen. Všichni finští spoluhráči, protože Tomkins se tam dostal o chloupek později. Puk šel nad betona. Nikdo nebyl schopen zablokovat tu ránu, která